Rytíř Smil. Život prchá, přijde smrt, dopřejme si velemrt. Na svém hradě rytíř statný jménem Smil žil přeudatný, jenž však jednu vadu měl, že o lásce nevěděl. Nevěděl ten rytíř tupý, že má kunda krásné chlupy, že má velké trhání, jak slyší o mrdání. Ke všemu, co láskou dýše, náramně se choval tiše, zkrátka, abych pravdu děl, jak živ kundu neviděl. Kolem hradu toho času bylo slyšet mnoho hlasů. Pravdivou prý je ta zvěst, bez ocasu zrozen jest. Děvečky na hradě všecky měly schválně velké cecky a když na stůl nosili, chodili jen v košili. Mnohá děva pak při žrádle drbala se v spodním prádle, některé však, vy jste bozy, z košile vypadly kozy, štavnatá, kozatá běhna ukázala nahá stehna, ba i někdy v košil stínu vidět bylo chlupatinu. Bylo cítit kundy vůně, byly mokré lásky tůně, udatný však rytíř Smil, ničeho se nechopil. Ale marné vše to bylo, žádné se to nezdařilo. Vypátrat tajemství zde, má-li ocas nebo ne. Věděli už, že dle zvyku zavírá se v kamrlíku. Což tam asi šukával, bručel si a hekával. Co tam ale vlastně dělal, že tam každou chvíli běhal, to zůstalo lidem zlým rytířovým tajemstvím. Byl tam hradní, jenž měl dceru, prdelatou, na mou věru, té, jak zřela Smila jen. V kundě se hned dělal šlem. V ústech zbíhaly se sliny, dostávala laskominy, myslíc, kéž by ocas měl, ten by mi az do ní vjel. Tato děva útla v pase pásla jenom po ocase, takže často měla sen o samých ocasech jen. Nasadila všechny lesti, které k srdci cestu klestí. Chtěla, aby rytíř Smil k mrdání se rozjařil. Nic však naplat, milý Zeman zůstal k mrdu jako beran. Takže v mysli lidu žil bez ocasu rytíř Smil. Jak se stal již případ mnohý, hradní dceři mezi nohy počal panoš, mladý hoch, stříkati svůj kindrštov. Ona, statného jsou ctěla, řádný ocas míti chtěla, kdežto panic mladičký měl ocásek maličký. Dlouhý, tlustý s velkou hlavou. Ukojil by vášeň dravou, kdyby v kundě jezdil těsně, přimrdávala bych děsně. Přísloví nás k pravdě víže, z nouze pes, že kulky líže. Nechala se zatím jen šimrat jeho blajštiftem. Takový mrt na polovic dráždil její nervy tím víc, takže měla často sen o samých čurácích jen. Plakávala, měla hoře, v hajzlu, doma i v komoře a čím více trápila, tím více jí svrbila. Bolest měla ve svém hlasu. Ach, přec jen jest bez ocasu udatný ten rytíř Smil. Stále její nářek byl. V mrdání je každý v právu, každý býk má svoji krávu, i ta bleška mrňavá se samečkem mrdává. Jenom on, ten rytíř statný, má být k mrdu tahle matný, nemá nikdy zvědět on, k čemuže je klabrdon. Sloni, psi i komárové, velryba, jež v moři plove, žádný kundou nezhrdá, každý si rád zamrdá. To přece nemůže pravdou být, aby ocas neměl mít, říkávala, na mou čest nevím, zda to pravdou jest. Zatím tyto dívčí líce uzmuli mu tajně klíče a když rytíř odjel ven, pátrala po celý den. Chtěla přec uvidět taje, čím si rytíř stále hraje a proč má ten hloupý zvyk, zamykat se v kamrlík. Ulekla se převelice, když vstoupila do světnice, neboť v koutě rytíř měl velký sud odpovědel. Spatřila tam víc než mnoho, povídá si, hrom do toho, nač má rytíř, jaký blud v pokoji stát tento sud, nebkol díry sudu toho nalepeno chlupů mnoho. Snad když na něj přijde chtíč, vrazí ho tam jako tyč, snad nemrdá u vší víry v tomhle sudu do té díry. Jistě, kdyby poznal pic, neprznil by sud ten víc. V sudu čeho zcela spousta, jako když regiment šoustá, je-li to vše semeno, ten musí mít vemeno. Kdyby tohle mělo být, to by ocas musel mít. Velikou si práci dám, tajemství to vypátrám. Vyběhla ven z kamrdlíku, snila o jeho pytlíku, jak mu asi hodně stříká, když se v její kundě zmítá. Naděj svoji v Smila vkládá, že má ocas jako kláda, není jí však zcela jasen, zdali k její kundě pásne. Kdyby jí tak osud přál, že by se s ní shodoval, to by měla strašnou radost, že mu takhle velký narost.
jako měsíc prdel moje, tvrdá jako skalní sloje. Kunda, to je lásky hrad, s ním si musím zamrdat. Odešla pak domů smutna, vytekla z ní celá putna, vzdychala pak moc a moc celý den i celou noc. Zdálo se jí, vidí Smila, jeho čurák, jaká síla a ta hlava, jaký hřib. To by člověk touhou chcíp, už se vidí, jak s ním mrdá. A je na svou kundu hrdá, a jak jí chtíč popouzí, z toho snu se probouzí. Čas však kvapí divým letem, kundy dále točím světem, přemýšlí pak hradní dcera. Cože to viděla včera? Dočkala se přece času, jak v přísloví husa klasu, přišel přece en ten čas, uzřela Smilův ocas. Jednou přišel rytíř z honu unaven a zemdlen domů, sotva meč si odepěl, ke stolu set a hned spal. Jak to děva uhlídla, chutě k mrdu dostávala, myslíc, teď bych mohla snad v kalhoty se podívat. Tiše blížila se k němu, poklopec chtíc rozepnout mu. Ale rytíř, jak to čul, uprce a boty zul. Lstivě počne dívka mluvit. Chtěla jsem tě, pane, vzbudit. Do postele bys šel spát, dobré noci tobě přát. Vlez jen v postel, pane milý, zůstanu u tebe chvíli, u stolu spát nevhodno to předstojí za hovno. Ano, já chci do postele a ty táhni do prdele, brůčel rytíř líně moc. Liž si prdel, dobrou noc. Nemusíš, pane, hned láti, chtěla jsem se ještě ptáti, zda hodláš, než půjdeš spát, do nočního hrnce chcát? A hned rychle jako srnec přinesla mu noční hrnec, myslíc, když chcát bude chtít, musí přece ocas mít. Rytíř vzal jí hrnec z ruky, jí prochvěly sladké muky. Nyní uzří pravdu zde, má-li ocas, nebo ne. Rytíř drží hrnec v ruce, paně hrozně buší srdce. Dovol, pane, zdali smím, já ti hrnec podržím. Nechci, brůčí rytíř temně. Ať se chcanky bouří ve mně, co mám dělat, to já vím, sám si hrnec podržím. Pak rozepnul 2 knoflíky u poklopce, převeliký ocas, jak mořský had přes okraj mu hrnce spad. Při chcaní se trochu nahnul, přičemž pytel mu vypadnul. Na ty koule hledět milo, každá měla aspoň kilo. Chcanky rytíř v hrnec vrhá, paně tělem rozkoš trhá. Ona spatří, žádný flanc, kulky jako pomeranč. Teď je ale děva lepá rozčilením celá slepá. Přiskočí, neváhavě, líbá ocas na hlavě. Do huby si ocas dává, sotva se tam vejde hlava. Ocas stoupá výš a výše, děva touhou sotva dýše. Pane, nejsem všelijaká, ale ty máš kabrňáka, toho vrazit v kundy důl, musí každá prasknout v půl. Rytíř otočí k ní zraky. Kunda? Což to zvíře nějaký? Pane, to je dvorana mezi mýma nohama. Ukaž mi ten ocas, pane. Uvidíš, že ti hned vstane jako roubík ve chvíli, když odhrnu košili. Chceš-li rozkoš mrdu znáti, musíš ocas v kundu dáti, než ti míza vykape. Hleď, támhle je kanape. Rytíř divnou touhou prahnul, na kundu jí rychle sáhnul a jak muži přemnozí chyt ji přitom za kozy. Ha, vzkřik náhle jako lítý. Divné na mě lezou city. Musím ocas, ostudu honem vstrčit do sudu. Ale pane, dívka vece, poslechni mou radu přece, nemusíš si na mou víru honit ocas v sudu díru. Mám já také díru z chlupy, sáhni, vem si ji do ruky, zanech, pane, toho bludu, lepší kunda díry sudu. Co to ale jenom značí, že mě náhle kulky tlačí, paví rytíř. To jsem hloup, ocas stojí mi jak sloup. Přistup, pane, ke mně blíže a skloň hlavu trochu níže. Podívej se, ať ji znáš, to je kunda, tu ji máš. Ukaž. Náhle rytíř řekl, na kolena před ní klekl. Zblízka já se podívám, ať tu kundu dobře znám. Celý prst jí strčil do ní. Ach, ta kunda libě voní, to je gusto, tenhle smrad. Ten já cítím tuze rád. Chlupy na kundě jí hryzal, jazykem pak uvnitř lízal. Liboval si. To je med, sežral bych tu kundu hned. Jaký skvost? Ta tvoje díra, to je přece moje míra. A ty tvoje pěkné laple jsou jako vrata od kaple. A to tvoje černé houští, smysly člověka opouští, to jsem jak živ neviděl, sáh jí přitom na prdel. Pane, dí mu děva vřele,
Lehněme si do postele, tam si můžeš s Kundou hrát a čuráka do ní dát. Uchopil ji rytíř v pase. Myslel jsem já, starý prase, že je Kunda ke chcaní, zatím slouží k prcání. Ano, pane, k mrdu jesti, ocas si v ní cestu klestí, pro ocas to skvostný sál, když chce pořádati bál. Musíš ho tam, pane, dát, chceš-li rozkoš mrdu znát, dopřej sobě sémě tok, koukej, už ti kape mok. Do naha ji rytíř svléknul, na kanapé ji pak vléknul, sám pak také ve chvíli, stál tu jenom v košili. Děva měla k mrdu vlohy, hned roztáhla před ním nohy, rukou vrátka roztáhla, za ocas ho přitáhla. S kulkama si chvíli hrála, samou chutí div nesrala, než rytíř jak chlípný pes bez mluvení na ní vlez. Z komnaty byl slyšet hřev, rytíř mrdal jako lev. Vpálil ho tam plnou silou, až krev vystříkla jí dírou. Potom začal zuby skřípat, když mu začala šťáva stříkat, povídá si. To je mrt, sud je proti Kundě prd. Nevěděl jsem na mou víru, že ty máš tak sladkou díru, teď jsem poznal mrdu kvas, vždyť už mne to lechtá zas. Kunda na ocas mu pásla, mrdal, až se okna třásla a i pytlík vrážel hloub, prdelí do něho tlouk. Postel vrže jako divá, rytíři se ježí hřívá, mlaská čurák v Kundy šlemu, je to horší než v harému. To je krása, děva vece, po stehnách mi šťáva teče, byl si, pane, velký blud, že ten poklad vrhal v sud. Příval mrdu, zase bouří ze smila se už jen kouří, stehna jim jen pleskají, jak se dole laskají. Ptám se tě, můj milý pane, kdy už ti zas ocas vstane, ten tvůj ocas to je, tvoje kouzlo, jen aby to nevyklouzlo. Zas to stříká, rytíř plesá, ale jeho ocas už mu klesá, už i na něj je to moc. Však nám zbývá ještě noc. Než z komnaty jeho vyšla, sekli si ještě 3 čísla, až unaven rytíř smyl, z kanape se odvalil. Ach, to byly sladké city, na Kundě tvé mrdu ryty, vzdával rytíř chválu paně, odučiv se samohaně. Že máš vlohy ke mrdání, udělám tě svojí paní, zavolej sem bez cirátů, matku i svého pantátu. Mladý panoš této noci šousnout si chtěl mermomocí, neb mu čurák stále stál, chtěl mu popřát v Kundě bál. Nevěděl však mladík hrdá, s rytířem, že dívka mrdá, myslel, že v komůrce dlí, že spí na své posteli. Vlezl oknem podle zvyku do jejího kamrlíku, toužil vniknouti tam hned, kde mu kyne mrdu med. Pozor dal, by nebyl kravál, k posteli se tiše hrabal. Věděl dobře, kde to je, v kterém koutě pokoje. Bez orací v postel les, namák Kundu, na ní vlez a pak i hned bez váhání s chutí dal se do mrdání. Mrdal jako divé zvíře, kulky strkal až k udíře, pytlem tloukl do stehen, jak by mlátil potěhem. Když domrdal, začal znovu. Bokem lehl si teď k tomu. Prst jí strčil do prdele, aby hloub byl v jejím těle. Potom zase ona vstala, ocas do huby mu vzala, pak mu prdel líbala, kulky pilně lízala. Začal jí teď ke všem všudy mrdati rovnou do huby. Myslil, ať má radost ze mě, do krku jí vstříknu sémě. Pak si lehnul hezky blízko, uvažoval, že má štístko mít tak Kundu ke hraní, mrdal až do svítání. Pak, jak by mu ocas utnul, přestal mrdat, tvrdě usnul. Ráno, když se probudil, byl by se rač utopil. Viděl, že to děvče není, že to byl o jen mámení a že noc tu celičkou mrdal s její babičkou. Až teď poznal, že v tom temnu o postel se zmýlil jednu a že místo k slečince vlezl k její bábince. Vyskočil z postele hbitě, skřípěl zuby vzteky, lítě, na babu pln zlosti kouk, ocasem o nočník tlouk. Bába z toho radost měla, líbe z němu tak to děla. Ach, to byla prácička, až mě bolí chcapička. Můj starej, to pravím vřele, musí s ním jít do prdele. Sláva vám vy, jonáku, i vašemu čuráku. Mysl má je sice mělká, ale zdá se mně přec velká vaše Kunda. Na mou čest do té strčím celou pěst. To nevadí, milý hochu, citronem jí potřu trochu a zas bude maličká jako nějaká prvnička.
Pravda, bábo, na mou věru. Já vám ale na ní seru, vaše kunda, to je tůň, na tu by tak patřil kůň. Pro vás není moje míza, kundu vaši pes ať lízá. Čert, aby tu chvíli nes, když jsem v noci na vás les. Vzpomínat já budu dlouze, jak vy jste mi pomohl z nouze, že jste moji starou kůži vydělával, mladý muži. Byl jsem trouba, čert mne vem, že jsem lezl v noci sem. Nepoznal jsem v mrdu touze, na babu že lezu pouze. Odešel s nadějí v srdci, s frajlí zamrdám si přeci. Jen co přijde soumrak dne, ono to nějak dopadne. Dopadlo to, spral to kat. Neměl si už zamrdat, zvadl jemu mrdu květ, nešousne si zas tak hned. To když poznal, hrom do minky, do kundy i do maminky, babu mrdat, milku ztratit, to se nedá vynahradit. Starý hradní doma sedí, na svůj ocas smutně hledí, neb mu nechce vůbec stát, mouchy mu naň chodí srát, že už neměl k mrdu sílu, tak si honil svoji žílu, ač to muže nehodno. Zkrátka, stál už za hovno. Tu však slyší dceru Minku. Ustrojte se, pan tatínku, k rytíři hned máte jít, on za ženu chce mne mít. Za ženu, diví se hradní, zboř se hajzle, hrade spadni, tohle přec nemůže být, to by musel ocas mít. Má ho, praví na to ona, a jakého klabrdona, věř tatínku, že ho má, a jak krásně mrdat zná. Rci mi, dcero, že jsi lhala, snad si s ním už nemrdala? Ba jo, tati, tak mu stál, že mne 6krát omrdal. Starý radostně vykřiknul. 6krát ti tam šťávu stříknul, tak to bude dětí dost mě i bábě pro radost. Hlásný troubí na vše strany a v kostele zvoní hrany, hlásí všude, rytíř Smil právě se byl oženil. Lid ani sluchu nevěří, podívat se k hradu běží, zda to pravda, neběh pán bez ocasu byl jim znám. Schromáždil se lid pod hradem, rytíř září samým blahem, rozepíná kalhoty, ukazuje nahoty. Rytíř klidu klidně vece, když jste zde, tak dívejte se, to je čurák, to je skvost, ten je tvrdý jako kost. Mezi lidem rozechvění, divadlo se zase mění, Minka nohy roztahuje, svoji kundu ukazuje. Úplňkem jí prdel září, v rytíři se všechno vaří, klátí rukou ocasem, lid pak hledí všecek sem. Sláva, hučí národ hlasně, o, ten musí mrdat krásně, stále ať mu stojí v slávě, ať se činí na své mámě. Když lid rytíře tak chválil, do rytířky ho hned vpálil. Lid mu dělal ovaci, neměl z toho legraci. Svět, co stojí, nevídáno. Rytíř už má domrdáno. Ocas velký vytahuje, v prstech si ho protahuje. Míza stále ještě kape, jak to všechno pěkně klape, dole. V lidu táboře je to jako nahoře. Na to schodil bez caviků sud, jejž choval v kamrlíku, zakřiku a pískotu do hradního příkopu, podle vzoru svého pána. Příkladem jim volnost dána, leží na zemi už selky. Mrdokvas je z toho velký, samé. Ach, je slyšet kolem, kdo nemrdá, ten je volem. Semeno tu teče proudem, kde kdo pracuje svým oudem. To vám byla lidi mela, každá kunda něco měla, teprve s pozdním večerem táhl každý s keserem. Proto v erbu toho Smila zřít je sud, v něm schlupy díra. Uprostřed pak sedí lev, jak tam líže z kundy krev.